Čau, Draku. Ahoj. Ty bílý mám nějaký šedý, čověče. Musíš přemáchnout v ruce nejdřív. Co, Jarka? Zůstala v práci díl? No jo. Spinský hnudá další pračku. 95% mužů pere s radostí. Delfínka na 40. Delfínka musíš dát na 30. Nevěříte? Nízkým cenám v Albertu věřit můžete. U spousty a spousty výrobků pro vás hlídáme nízké ceny. Albert, věřte nízkým cenám.